Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval Leona Jakimiče, zakladatele a executive chairmana nadnárodní společnosti Lasvit která se zabývá designem a výrobou uměleckých skleněných děl a designových svítidel. Tento díl bude hlavně o designu, který Českou republiku proslavuje ve světě. Proto se již odpojte. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, pane Jakimič, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den. Já si vážím to, že jste si na nás našel čas, protože máte určitě vyčížen Program, a konec konců řídíte nadnárodní společnost Lasvit. Když bychom se u tohoto tématu zastavili, jak jste se vlastně dostal k myšlence, že byste mohl založit takový dneska už, bych řekl, skoro proslaven gigant na poli sklářského průmyslu výroby designu? Tak já jsem vždycky chtěl dělat něco, co mě baví a něco, co má větší smysl, než pouze vydělat peníze. A to, že se nám nakonec podařilo i nějaký ty peníze vydělat, je vlastně jenom byprodukt toho, že nás to baví. No a potom, když teda těch věcí mě samozřejmě baví víc, mě baví i tenis, jo? A to jsem mimochodem taky zkusil být, citovat v tenise a to mě úplně nevyšlo, tak logicky jsem šel tím k těm rodinným kořenům a já mám pět generací sklářů ve své rodině. Jednak brusíče, jednak mačkaře, takzvaný zeměcký driken měli drikety, kde se mačkali perly tam na Jablonecku a Příchovicku, Tanvalcku, takhle té oblasti. Plus vlastně moje pravabička je i Maruška Svárovská z té rodiny Svárovských z Větve, která neodešla do Rakouska v roce 1895, ale zůstala na severu Čech na Příchovicích u Tanvaldu, kde mimochodem potkala i mýho pradědička, který přišel zase pro změnu z Ruska a tam se potom takhle vlastně se vznikly jakimičovi potom v Česku v roce 21. Takže takhle. Je pravda, že když v Čechách má někdo německé jméno, tak to možná tolik nerezonuje, ale mě v rámci přípravy taky zaujalo to jméno Jakymič. Ale pak jsem si našel, že jste se vlastně už narodil přímo v Liberci. Konec konců, před natáčením jsme se tady bavili o tom, že jsme studovali stejné gymnázium no. v Liberci. Tak jste vlastně rodilý Čech, máte tu tradici tady ale ta vaše práce přeci jenom vás zanesla do různých koutů světa. Líbí se vám tady v Čechách? Chtěl byste strávit život tady? A nebo spíš vás láká to zahraničí? Tak teď můžu říct, že za mě už mluví i činy. A tím, že jsem se po 20 letech z Hongkongu přestěhoval do Liberce, loní v červenci, tak jsem potvrdil, že skutečně mě to tady baví nejvíc a že už tu chci v obozovkách dožít. Doufám, že aspoň třeba 80 let ještě. E, takže já se na to moc těším, že si budu užívat tady ty krásné přírody, kultury, e, osobitýho smyslu pro humor, e, s propojený járou Cimromanem a podobnýma forkama, kterým, kterým rozhodně pouze těší. E, a pak jako tady mě i těší e, to, že tady ta naše firma to má prostě srdce a já konečně vlastně žiju v to stejném území jako naši skláři, kteří to dělají po generace a je to, je to jako, jako příjemnější e, vlastně dostávat ten kousek toho, toho češtví, toho českého písku, proměněného ve sklo do celého světa, když sám jsem u toho zrodu. Takže teď jsem jako i jako spokojnější, mm -hmm. jako, jako autentičtější teď z mí strany, když konečně jsem celou rodinu převza, pře, přestěhoval zpátky do Liberce. A kdybyste srovnal Hongkong a Liberec, tak jsou tam města, předpokládám, zásadně rozdílná. <laughs> Dá se zvyknout na ten Hongkong, nebo co se vám tam přestalo líbit, že jste se pak přestěhoval zpátky? Hongkong samozřejmě biznisově je někdy jiný než Liberec a to porovnání i s Prahou, třeba i s Berlinem, prostě Hongkong je někde jinde. Jo tam je těch příležitostí zejména směrem do Číny, ale do celé Asie spousta. Ten trh tam je takový, jako řekně, nenasycený, zejména produkty, jako nabízí Evropa, to je to jakoby autenticky luxusní, takže nám se tam skutečně dařilo skvěle. Na druhou stranu člověk, který už, už, není 20, 30, ale je mi 46 a říkal jsem si, že bych už raději žil někde, kde mi to opravdu jako hluboce baví, jo? jako nejenom business, ale hlavně kamarádi, příbuzní, jo, kultura, příroda. A ta přece jenom v tom Liberci je úžasná. A nejenom Liberci, to je vlastně celý Česko, je taková zahrádka krásná a tady se vlastně, prostě že je hezky, je to bezpečný, ale zároveň prostě vtipný, zajímavý, hezký, rostomilý, geograficky skvěle umístěný v Evropě. Já mám i rád čtyři roční období, jo, v tom Hongkongu mě prostě vždycky od nějakého dubna do, do října bylo strašný vedro to, ta 100% vlhkost, kterou teda moje žena miluje, tak já úplně nemusím. Takže pro mě největší hříšek byl vlastně přesvědčit ženu, která je původně z Děčína, aby se vrátila zpátky do Liberce, kde teda není ani teplo, ani to moře. A to nakonec se mi povedlo a dneska už si i pomalu zvyká, takže i v tomhle tomu už jsme v pohodě. A na co jste ji nalákal na botanickou zahradu v Liberci? Jo, to má ráda, no. tak máme tam přehradu, tak to si ji taky líbí, ale jí asi nejvíc, skor, asi mě nejvíc pomohlo ten poslední vývoj jo, v Hongkongu, takový neradostný, uh -huh. kdy byť samozřejmě to moře tam pořád je krásný a počasí, kdo má rád teplo, taky hezký, ale ten do potřeby k životu víc než jenom ta pohodlí, ale potřebuje k tomu nějaký jakoby dobrý pocit, kam se vidí ta společnost, a, tak tam to teďka spíše je negativní. No. Uh -huh. My jsme tady jed, v jednom z předchozích dílů měli paní Zapletalovou z Mozru a mě tak napadá, kdybyste měl srovnat výrobky Lasvitu a Mozru, jde to, nebo to je naprosto nesrovnatelné? Tak vše lze nějakým způsobem srovnávat. Mozr má mnohem větší jako historickou tradici, že jo? Lasvet je relativně nová firma, 14 let stará, která sice vychází z té historie, která je skoro tisíc let českého sklářství. My i vlastníme vlastně brand Chřipská 1414, což je nejstarší česká zdokumentovaná sklárna a máme vlastních archiv a jsme jakoby kdysi koupili. Ale samozřejmě jsme nová firma. Jo? Mozer je jedna z těch původních firm, ne nejstarších, ale starých firm, která má neuvěřitelně krásný prostě ty broušený nápojový sklo hlavně a vázy a podobně. A já třeba osobně mám několik sbírek z mozru historických od profesora Chocholatýho, který pro někdy si designoval ty obří číše, že jak na Expo vyhrad, by se dávaly jako dárky, když si Expo Brusel, myslím, 58, nebo jedním z těch Expo. A já si v respektuju tu kvalitu, jakou mají toho Brusu, zejména a zejména těch starších kolekcí, musím říct, že opravdu jsou skvělá firma. To, že se jim nepovedlo, jakoby taková ta e globální expanze, jo, že pořád ten mozy prostě prostluje prostě v, Praze, v Praze, v Karlových varech, v pár kulturních destinacích jako je Tajwan, pár měst v Americe, prostě svědčí o tom, že prostě se jim nepovedlo asi do té firmy zatím dostat ten úplně jakoby nejlepší management, jako se možná částečně díky štěstí a díky, díky nějakým schopnosti motivovat lidi, jsem podařilo mě. Mm. Produkt mají určitě skvělý, ale to vy také. Mě mrzí tady v, tom, tady v tu chvíli, že to je podcast, protože určitě bych doporučil všem našim posluchačům, aby si vygooglili některé vaše projekce. Jsou nějaké projekty, u kterých zůstalo vaše srdce, na které jste vyloženě pišný, které jste realizoval? No to je jako když člověk se který dítě má ten nejradši. No, já jsem na tolik projektů, co jsme udělali tolik jako unikátních instalací na míru i, i kolekcí. E, konč, v průměru ročně děláme 300, takže teď jsem nedávno to počítal, že zhruba 2,5 tisíce už jsme dělali instalací na míru jo, po celém světě, takže postupně tuhle planetu pokrýváme krásnými díly ze skla, který věřím, že dělají lidi šťastnějšími a nějakým způsobem inspirují. E, něčím e, mě osobně Prostě Baví třeba snídat a mít Maximovi Frozen svítidla jo, nad, nad ko, s kuchyňským ostrůvkem a tedy odrážejí to slunce krásně do stropu a mě to ten den udělá lepší. Takže já mám často rád ty projekty, které třeba nejsou naše největší, jo, jako ty draci třeba na Saipanu jsme dělali eh, před dvěma lety, dva, 20 tunový křišťálové draky, eh, každý když se rozjelo má 50 metrů jsou neuvěřitelně komplexní projekt, nejtěžší snad konstrukčně, co jsme kdy dělali, ale designově mě to tolik neříká, jsou to draci prostě. Mě víc baví takový projekty, který třeba i propojují design, řemeslo a technologie. Mm. A to třeba je Prince Mahidol University v Bangkoku, kde na, na ty univerzitní půdě jsme dělali budovu filharmonie, kde sídlí tajská národní filharmonie, a tam jsou instalace skleněných neuronů, čili sklo, který vypadá jako nervové buňky. Každá má zhruba metr průměr, jich tam asi několik, možná stovek až tisíc. Jsou všechny propojené a navázaný na počítač, který má algoritmus, který překlápí řeč hudby do řečí světel. V podstatě senzory snímají zvuk, který v harmonie tam na různých koncertech hraje a skrz ten algoritmus ty LEDčka, které jsou uprostřed toho těch oslaněných těch komponentů, vlastně se vytváří pohyb potom, uh -huh. návaznosti na tu hudbu. Takže i lidi venku, kteří neslyší tu hudbu, vlastně vytuší zrovna ten rytmus, jaký tam ve mě se odehrává. Uh, takže to třeba je takový projekt, který mě baví. Uh -huh. To je opravdu kloubení světel, skla, technologie. To je konec konců to, co se mi na vašich projektech moc líbí. Mě zaujal třeba projekt stanice metra v Dubaji, jestli to říkám uh -huh. správně. Kde to je tak skoro bych řekl, trošku megalomanské, ale zároveň ohromující, když tam člověk vejde, že ho to úplně ohromí a skoro nechce nastupovat, ale chce se dál dívat na to, jak to metro tam vypadá. A pak se tam hromadí lidi. No, to byl vlastně takový první větší projekt, který nás dostal na nějakou mediální mapu světa. nám v té době bylo asi dva, půl, tři roky jako firmě takže skoro to bylo jako až jako drzost, že jsme takový projekt udělali v té době a určitě odvaha i toho investora a důvěra nějaká, kterou nám z nějakého důvodu dal. Navíc ještě, my jsme si to ještě zkomplikovali, že jsme jim odmítli vlastně následovat konstrukční výkres, který nám už dali a tam třeba to svítidlo, které mělo jakoby nějakým způsobem znázorněvat vodu, bylo hranatý geometrický. A naše designérka tehdy se proti tomu postavila a říká, já nemůžu ani nadizajnovat krásnou organickou vodu takhle v hranatě a to se to mi nezdá. Tak jsme udělali protinávrh, zariskovali jsme, taky nás mohli poslat někam potom, že jo. Ale nakonec ten risk byl zisk a i ten zástupce Šejka nakonec si to nechal posvětit od přímo Šejka Mohameda, že vlastně ty jeho původní výkresy, který on už odsouhlasil a někdo o nich řekl, že vlastně se dá udělat líp, tak to nakonec akceptoval v té lepší podobě, vidí, že vidíš, že jako byl vlastně vizionář, a nechal si poradit. Uhum. Uhum. Uh, skutečně uh, celá řada krásných projektů. Taky jsem si všimnul, že jste uh, dělali ceny na Tour de France. Děláme už letos, budeme devátý ročník. dělat. Devátý, devátý roční to mě vždycky fascinovalo, jak se vlastně dostanete k těm projektům, protože tady jste dokonce říkal, že jste začínali a už jste dostali realizaci významné stanice metra nebo ty ceny na Tour de France, o to se musí ucházet přece spoustu lidí. Jak je možné, že vlastně liberecký rodák pak v té světové konkurenci uspěje a ten projekt dostane. V čem se odlišuje od té konkurence, takže napříč všemi kontinenty dokážete uspět? Podle ní máme ve firmě nejlepší lidi, který spolu, který propuje nějaká jako firmní vize a firmní kultura a potom se všechno ví. A pokud ty lidi, pro ty lidi to není práce, ale takový jako řekně poslání, a samozřejmě i z toho máme hodně Čechů, Slováků, který prostě to sklo, ten křišťál, ten český design jako vnímají víc než jenom biznis. Prostě ano, vydělají si slušný peníze, ale je to je až na druhém místě. Je prostě strašně baví to Česko jako takový patrioticky do nějaký, nějakým způsobem do světa propagovat a těšit tím spoustu jiných lidí. Jo, tím, co tady umíme, co neumějí jinde. A co to konkrétně je? tak teďka nechci mluvit o tom, jak máme lepší sklovinu a lepší řemeslníky, nebo propojili jsme je s dobrýma konstruktory a s dobrýma e, odborníkama na, na, světlo. Jo, protože sklo třeba bez světla je mrtvý. Jo, to, když se sklo špatně nasvítí, tak je to vlastně o ničem. A naopak zase světlo není uchopitelné a sklo je takový jako zhmotněný světlo. Jo, takže, a, ale o tom všem nechci tolik mluvit, protože to může říct každá firma se chlubí, že nejlepší sklář a nejlepší tohle. My si myslím, že máme asi nejsilnější jakoby vizi a e, dobře a myslím, že opravdu e, prostě v opravdu pro ty klienty chceme udělat maximum a e, chceme, dá se říct, ne splnit, co chtějí, ale přek, přek, překonat, co chtějí. A potom se to nějak promítlo do ty naší značky, e, která dneska spojená s tou inspirací, inspirací s e, designem, řemeslem, inspirací e, nějakým příběhem e, a jako myšlenkou nějakým místem, regionem, nějakou, nějakým obdobím, nějakým, jo, nějakýma lidma za tou značkou, nějakýma řemeslníkama, co to dělají už deset generací. Čili tohle všechno nějak se dohromady se dostává takový jakoby inspirativní koktejl, který když ty klienti od našeho ať už obchodníka nebo projekt vlastně slyší, tak se jako natchnou. No, proto. A pak to už není o tom, že to potřebují nutně, ale, ale chtějí chtěj, chtěj si to pořídit, ať už to je instalace umělecká na míru, anebo naše standardní kolekce, Uh, a tak proto nás asi třeba oslovila škoda, Škodovka, že by se chtěla spojit s naším značkou jo? a nechat si od nás vyrobit uh, trofej pro Tour de France, protože já neříkám, že jsme jediná firma, která by to uměla vyrobit, ale prostě, když to je od světu, tak to má ještě takový malinko přesah takového uh, jakoby takový ne, nevinný uh, vzrušující inspirativní značky, jo? takže možná, možná to je tou značkou dneska už, ale když jste se ptal konkrétně třeba na projekty, jak vznikají ty na míru, takový ty do hotelů, a do, do, do různých tak zaoceánských lodí a obchodních středisek a kancelářských budov, tak je to často, že se proto natchne ten interior designer nebo architekt a potom přesvědčí klienta, majitele, aby nám dal šanci s, minimálně s ním potkat. A eh, pokud ten klient potom pochopí, že eh, mít to od lasvitu, být třeba to stojí o něco víc než o nějaký, jak neříkám garážový firmy, ale obyčejné firmy, nebo třeba i čínský konkurenční firmy nějaký, tak, tak potom většinou si to od nás koupí. Konec konců, ono to má možná mnohdy i finanční efekt, kdy třeba prostory v budovách, které mají výzdobu od lasvitu, se dají pronajímat dráž? Je něco takového, že by se to dalo skutečně zdokumentovat? Tak je vidět, že tady to je hodně jako BHS, jo, zaměřený podcast a jako já osobně mám taky obchodní vzdělání, byť vám firmu, která je víc o umění a designu a řemeslu, tak musím potvrdit, že my jsme dokonce si v minulosti udělali nějakou jako studii, jestli kancelářské budovy, které mají naši instalaci v lobby, jestli dokážou pronajmout metr čtvereční dráž. A zjistili jsme třeba například Florentina v, v Praze nebo Quadria, že jo. Takže vlastně, když si potom ukazujete investorům, který přemýšlí takhle v tomhle duchu, že to i pro ně jednak emoce, ale zároveň to chtějí tu emoci ještě, ještě podleženou nějakým komerčním aspektem, tak výhodou, tak se můžeme taky potvrdit. Jo, v Londýně jsme nedávno dělali pro, pro nějaký jednodělo pro kancářskou budovu, který přesně proto, že chtěl prodávat metr čtvereční dráž, si tam vlastně chtěl mít instalaci od Lasvitu a potom ji samozřejmě využije ve svým PR hodně silně. Ve všech materiálech a tak dále. Takže my tomu trošku říkáme zatím pracovně, ale chystáme možná to nějakým způsobem sformalizovat. Places enlightened by Lasvit, neboli místa osvícená Lasvitem, a osvícená ve smyslu i osvícená ve smyslu osvícenství, jakože to mají víc než jenom světlo a nějaké ducha, tak takovéhle místa chceme propojovat po světě. Uh -huh. Uh -huh. Uh, mě by ještě zajímalo, uh, jak vzniká vlastně takový. Krásný projekt od jeho úplného začátku až po tu finální instalaci a zprovoznění toho projektu, protože to musí být práce na mnoho měsíců. No, někdy i několik let, většinou několik let. Tak typický projekt pro nás pořád začíná na setkání našeho, ne už neříkám obchodníka, spíš takového poradce nebo konzultanta který pro nás pracuje jako na full time a jsou to mladí Češi, jo, který vystudovali kolikrát VŠE nebo vědeckou tulku, ekonomickou fakultu a my pak už jsme do světa. No, máme 10 kanceláří po světě. No a ty vlastně od rána do večera se potkávají s kreativci, hlavně interiér, designéry a architekty a ukazují jim příklady třeba našich realizací minulých a nebo nějaký skici, nebo nějaký novinky, který Maximil Čovský, náš art director a jeho designový tým, kde máme 20 full-time designérů, produktových designérů, neustále jako mě něco tvoří a vymýšlí. A často se stane, že toho architekta nebo designera interiérového něco z toho on osloví a on si pak uvědomí, že vlastně má projekt, ať už to je kancelářská budova, obchodní centrum, soukromá, soukromá, vila, dům, byt nebo, nebo hotel, restaurace hotelu, kde by se mu něco takového vlastně líbilo. Ale nechce to stejný, chce to prostě udělat na míru, protože to je taková přináhnutá lasvitu, že to můžeme upravit na míru tomu i tomu třeba klientovi nějak do toho propojit to třeba jeho historii, jo? historii jeho firmy, genus loci, toho místa, nějakou příběh té kultury. A to je to, co jako by vlastně my umíme dobře. Tohle, tohle, vlastně tu myšlenku, ten příběh tomu vymyslet. Takže náš obchodník to potom komunikuje projekt manažerovi, ty jsou, primární primárně novým boru. Ještě tady bych se zastavil, jestli můžu do toho skočit. Mm -hmm ten klient, ten si to může jako navolit nebo říct svoji představu, anebo čistě tam přijdete a tu představu vlastně vytvoříte za toho klienta. My rádi slyšíme rámcovou představu, jako ve smyslu, jakoby, co by to mělo vyprávět, nebo jaký je příběh toho místa, jaký je příběh té rodiny, pokud to je třeba soukromý dům. Co toho člověka baví, co ho zrušuje, co inspiruje majitele. Jo, a Uh, někdy na to komunikuje skrze designéra interiérového, ale často se naše lidi potkávají i s s majitelem. Takže on to je takový trojuhelník, trošku takový Descartesův trojuhelník. Uh, vlastně náš produktový designer, uh, ten developer, případně jako majitel domu a interior designer, případně architekt. Takže také tady ty tři strany spolu vlastně kolaborují a uh, samozřejmě ve finále tam prim hraje ten náš produktový designer a pokud má nějaký silný nápad, tak si ho nechce nechat úplně třeba rozbít, ale pokud ty, ty poznámky a postřehy jsou pro dobro věci, což často bývají, jo, protože děláme opravdu nejlepší markery na světě a děláme i pro hodně osvícený klienty, tak my kolikrát rádi vezmeme potaz, jo, protože někdy ty tři hlavy ví víc než jedna, takže často z toho vznikají fakt unikátní věci, které jsou tak jako kolaborativní. Uhum. A je třeba nějaká představa klienta, kde řeknete, tak. Tady to už je za našima hranicema a tam už nejdeme. No, taky se stává. no Ale my to nechceme říkat nějakým arrogantním způsobem, spíš to mm -hmm. jako, sežím, že se vysvětlit, proč je to lepší jinak. Jo. Příklad třeba tý, proč ona není hranatá. No. Jako, sežím, že se prostě toho možná i trošku edukovat. Jo. Ne arrogantně, ale prostě naprosto pokorně edukovat klienta nebo i třeba někdy architekta v tom naší branži, jako proč technologicky tohle nelze, ale někdy i třeba proč designově je lepší tohle tam, než tamhle to. A proč takhle velikost a proč takhle hluboko to pověsí ze stropu a ne takhle. E, proč tady třeba nedat nic. Jo, někdy jsme i sami proti sobě řekneme, no ale tady to možná bude lepší, čistější, jako bez nějaké instalace. No pojďme rád na zeď. Pojďme, pojďme propojit vlastně ten beton třeba s něčím křišťálovým skleněným, ale nevěš že to ze stropu, ale dá to třeba na zeď. Jo? a, e, někdy jako ornament může být součástí struktury, jo? třeba i takže propojit to se vymyslet na svícení, externí třeba na svícení. E, takže je to hrozně komplexní a proto ty projekty, ten ta příprava trvá koliká roky. Mm -hmm. No a potom ta realizace, v momentě teda, kdy se dohodneme na tom designu a na tom rozpočtu, jo, který taky se někdy během projektu upravuje, ať už směrem nahoru, nahoru, nebo dolů, tak v tu chvíli ten projekt je potvrzený a začne se dělat konstrukční výkres. A poté ještě se někdy dělá vzorek neboli anglický mockup, jako částečný vzorek, když se třeba instalace má třeba 5 metrů, tak se udělá metr a půl. A ten klient s tím interi se přijde třeba podívat, třeba vědou až z Číny nebo z Ameriky k nám do nového boru. A tam máme jako krásnou budovu 16 metrový strop, součástí do našeho nového headquarteru, kde si to můžu prohlídnout, okomentovat, my to ještě můžeme upravit, pokud je potřeba. A potom tady už definitivně se to vyrábí podle všeho schváleného a expeduje a my to sami montujeme. Máme hmm. vlastní tým montéru. Takhle tedy vznikne nádherné umělecké dílo, ale předpokládám, že tím to nekončí. To dílo pak bude potřebovat asi nějakou údržbu, musí tedy se o to někdo dál starat a pečovat? No, tohle stoprocentně platí pro naše kinetické a dynamické instalace. Kinetické jsou takové, co se doslova i hýbou. Tam máme servomotory, které vlastně skrze různé kladky a lanka vlastně potom se můžou naprogramovat, aby vytvářeli pohyb doslovný, takových máme skoro desítky po světě a ty sledujeme na dálku přes Wi-Fi, kolik naběhali okruhů, protože třeba jedno lánko vydrží jen 100 000 nějakých pohybů, takže tam před, předu říkáme klientovi údržbu kolikrát ročně, nebo třeba někdy stačí jednou ročně. Jo. A sledujeme, sledujeme to na dálku. Pak to samé pro dynamické instalace, ale tam ty LEDčka dneska mají životnost obrovskou, to jsou už desítky let, takže tam většina údržba ve finále spočívá v čištění hlavně. Uh -huh. A to platí i pro ty nedynamicky, nekinetický, my prostě, prostě všechno, co je, ať už to je ze skla nebo z jiného materiálu, se prostě občas musí oprášit. Takže buď to dělá ten tým toho klienta, pokud to je hotel, my akorát řekneme přesně jak, aby do toho někdo nebouchal koštětem, ale prostě si těch lidí vzali takový ty látkový rukavice, bílý jako na společenský třeba tanec a každý ten komponent prostě projeli. Možná si, když to je hodně nečištěný, hodně zaprášený, tak si ještě na to předtím kápli nějakou chemikálii, která jako to pomůže očistit. A nebo poskytneme tu údržbu sami. Jo. Můžeme taky podepisovat kontrakt na, na, rok, na pět let, na deset let, prostě údržbu dvakrát ročně, je standardně, jednu až dvakrát ročně, že tam ten náš tým lokální třeba, který máme v Dubaji, v Hongkongu, v New Yorku, v Los Angeles a dalších městech, může to tam prostě poskytnout ten servis. Mm -hmm. Design je určitě kulturně podmíněná záležitost a předpokládám, že se trošku liší to, co je poptáváno v Evropě, ve Spojených státech, v Ázii. Je tam znatelný rozdíl, anebo vždycky vlastně dají na vás, anebo to, co se líbí v Evropě, se pak i dobře prodává v Ázii a obráceně? No my jsme čekali, že třeba v Ázii, jako Peking nebo takhle, budou lidi hrozně chtít něco v místním motivě, jako čínský draci a tohle. A to se nám občas stane, vy ty draci třeba na Saipan, jo, na ty na Mariánské ostrovy, kde jsme dělali ty obrovské draky do toho, asi Ale 90, možná až 5 případů naopak v té Ázii chtějí něco evropského, něco jiného, něco třeba, co předtím neviděli a co třeba ty místní lidi fascinuje. A, takže skoro bych řekl, že ty nejmodernější, nej, nejvíc jakoby. Progresivní projekty děláme fázi, mm -hmm. kdy Evropa je, řekněme, nejvíc konzervativní a překvapivě teda, a Amerika něco mezi. Střední východ, tam taky relativně jako chtějí zajímavé jako novinky, ale tam někdy to chtějí třeba moc dekorativní, než třeba víc, víc dekorativní než třeba v Ázii. Takže my u těch kolekcí nebo standardních sítí, ale tam to je 100% jakoby náš design, co my si představujeme, že je prostě lasvit. Jo, tam na tom nikdo nemluví vlastně. To jsou standardní svítidla, vázy, mísy, nápojů, soupravy. U těch projektů, které jsou na míru, tam samozřejmě se upravuje na základě těch požadavků klienta, interdesignera a našeho projekt designera, který má taky nějakou jasnou vizi. A tam to někdy jakoby, se to upravuje pro ten místní taste nebo takhle. Ale u těch kolekcí to je stoprocentně ten náš, jakoby, ani vím, že evropský, takový český, bych řekl design, kde chceme to propsat třeba i tu českou historii, český, Takové ty ikony, jako je ten Roubíček, Libenský, Brichtová, Bořek Šípek, profesor Kopecký, kdyby se rádi spojeme s těma českýma ikonama, který kdyby bývala, nebyla železná opona, tak možná byly slavnější, než Philip Stark. Uh -huh. Uh -huh. Pojďme zpátky tedy k lasvitu. možná bychom mohli ještě našim posluchačům vysvětlit, co vlastně znamená slovo Lasvet. Lásvit, každý to nenapadne, ale jsou to dvě česká slova, láska a svit. Vymyslela to moje žena, když jsme když si brainstormovali v roce nevím, 27, jak by se mohla jmenovat naše firma, když jsme všichni vodle, Lucie, Leon, děti jsou, že všichni odle, Lea, Lana, Liam, Luke a Louis, dokonce jsme z Liberce, že máme dokonce konce psivodle všechny, morčata, králiky, všechno vodle, takže jsme si říkali, ta firma by měla být podle. A tak nás tak jako postupně napadlo l láska, nejsilnější takový pocit, který na této planetě existuje. Jo. Jako ve finále všichni tady hledáme lásku. Ehm, a e svět, tak e svět je víc než jenom svítit. Jo. Svět je něco i takového osvíceného, takového vlastně unikátního. Vlastně ve světě je to sklo. Jo, tak jsem na začátku zmínil sklo bez vlastně světla, je mrtvý a je taky zhmot, vlastně zhmotněné světlo to sklo. Takže Lasvit takhle vzniklo, Láska a svět. Vyste Vy jste také už zmínil, že pro vás je zásadní firební kultura. lasvět hodně dbá na ty kořeny, z kterých vychází, ale kdybychom se na to ještě podívali trošku z většího detailu, tak v čem je firební kultura Lasvitu unikátní? Tak firební kultura pro mě důležitá v tom, že spojuje lidi, Propojuje ty lidi, aby to pro ně nebyla jenom jako práce, aby táhli jen pro vás, aby byli motivovaní, aby to pro ně nebylo jenom prostě job, ale byl to, bylo to poslání. A firmy La je unikátní v tom, že vlastně má pět ingrediencí, který krásně do sebe zapadají a napomáhají ty inspiraci a v tom propení všech našich zaměstnanců. Začíná to už tou vizí, jako takovou, být nejinspirativnějšími skláři na světě. E, proč to děláme? E, protože si věřím, že když se lidi obklopí něčím pěkným, a nejenom krásným, ale i smysluplným, jo, nějakým smysluplně pěkným, s příběhem, e, takže je to může být šťastnějším. Mm -hmm. A možná je to i změnit k lepšímu. Takže to, proč je tam jako hrozně důležitý, a potom na to navazuje samozřejmě nějaký firmní příběh svitu který začíná vlastně, no musím říct, nějakým u uměl u mých předků a potom v, to, v těch Čechách, v tom regionu, u těch sklářů a u těch řemeslníků a, a potom s tom propojení s těmi designéry a v tom patriotismu českým a dostat to do celého světa. No a pak je to o sídle firmním, kultura je o sídle a my jsme prostě chtěli zase být autentický a jako nelhat a když teda opravdu chceme inspirovat žít obklubit se krásnými věcmi, tak nemůžeme někde pronajímat nějakou kancelář někde na periferii. A řekli jsme si, pojďme v tom centru sklářství či Novém Boru, městu o ani 13 tisíc obyvatelích, prostě udělat něco, na co jim mohla být hrdá i Paříž třeba. A tak jsme si řekli, postavme to sídlo pořádně a propojíme starý s novým, což je prostě typický propad starý s novým. A koupili jsme kdysi, co kdysi bývalo střední průmyslovka sklářská, novoborská, druhá nejstarší na světě. A ty dvě staré růbenky z roku 1795 jsme vlastně propili dvěma novýma stavoma, skleněná růbenka a taková cementodošková růbenka, v který jsou ty, předvádíme ty naše vzorky a instalace. Vyměnili jsme vlastní skleněné došky, vlastně ne ten impuls, vznikla i nová divize, vlastně, která dneska strašně expanduje, to se jmenuje sklodo architektury, takže my dneska už neděláme díky tomuhle projektu vlastně jenom instalace dovnitř, ale i třeba celou budovu jsme schopni změnit ve velký šperk, jo, díky skleněným komponentům, který vytváří jako uměleckou fasádu. A už těch projektů je tam potvrzeno víc, samozřejmě nejen ten náš vlastní. No a pak tohle trošku propojený s těma starýma Rubenkami, novýma a ten vnitřek, který jsme opravdu tam třeba objevili studnu 20 metrovou, kterou jsme obnovili, a takže tam lidi chodí vlastně uprostřed kanceláře, je vlastně studna, kterou jsme zakryli sklem. Jsou takové jako speciální vychytávky, tři sklípky jsme objevili, tak jsme tam znovu vyčistili. Je jako prostě to víc než kancelář. Je to opravdu prostor, kde ty lidi úplně vidím, jak jsou nadšený, že tam můžou pracovat. Fluktuace se zmenšila, nadšení se zvětšilo. Takže tohle je pro tu kulturu. Ale ještě důležitější mám ty firmní hodnoty. A ty asi vždycky vycházejí od toho zakátela té firmy nebo od těch, prostě těch ředitelů, těch toho top managementu. pokud to pak je korporace, už tam není jasný zakátel. Ale ty musí potom ty hodnoty ctít a opravdu se chovat, nemít jenom jako sepsaný. A my jsme udělali takový průzkum mezi všema v té době asi 200 zaměstnancema, dneska nás je teda 400 už, co považují by za nejdůležitější hodnoty pro ně. A když jsme pak jako to nějak sesumírovali, tak nám tam bylo to hrozně moc teda věcí, ale ve finále nám vyšlo takových sedm, 8 jako zásadních věcí a překvapilo nás, že se dají napojit do slova lasvit. L, A, S, V, I, T, jo? že začínají, takže vodle to byla ta láska, už měná láska a pokora, mm -hmm. jsou sloví, potom o to A je akčnost a odvaha, co je svoboda a zodpovědnost, kdy jedno nemůže bez druhého, protože svoboda bez odpovědnosti je anarchie. Takže vlastně svoboda a zodpovědnost je zásadní taky pro nás. To V stojí pro vášeň a výkon. My zase si myslíme, že bez není výkon a obráceně. A pak je I je pro inovace a to je pro týmovou práci. Uhum. A musím říct, že jsme přemýšleli ještě, <laughs> jestli nám ta věc co nepřebývá a zjistili jsme, že nejsme schopni vlastně to zkrátit, ani už tam nic doplňovat. Takže nám to jako perfektně jako zapadly tyhle hodnoty do toho lasvitu a snažíme se, aby lidi to neměli jenom na naspamit, ale skutečně to jako vyznávali ty hodnoty. Uh -huh. To sídlo v Novém Boru je přístupné veřejnosti, kdyby se tam chtěli podívat? Teďka už skončily nebo pomalu končí ty covid opatření, takže zase otvíráme pátek jako den otevření dveří, vždycky mezi 9. až 11. dopoledne. Tam naše office manažerka Julie tam moc, mil, moc, milá, moc milá paní, tam je provede eh, někdy jednotlivce, někdy se tam sejde celá jakoby, eh, skupina lidí, provede po tom prostoru. Je to třeba živý prostor, je to muzeum, tam skutečně se chodí mezi našimi zaměstnanci, kteří tady tam pracují, ale oni si už na to zvykli a co je to i baví, eh, že tam neustále někdo po nich ně kouká. Příští rok tam doplníme i kavárnu a taky muzeum světu, takže tam bude ještě i jako víc co vidět, ale i teď to už jako stojí za vidění. Mm -hmm. Vy jste vlastně naznačil, že Lasvit má už několik divizí. Vy jsme mohli zmínit ty hlavní, tak které to jsou? Tak ta největší, do dnešní největší divize, jak jsme vlastně začínali, jsou, my tomu říkáme anglicky, um, bispo glass art installations, to znamená skleněné umělecké instalace na míru. Takže už to je víc než v vozovkách lustr, jsou to spíš prostě umělecká díla ze skla, často kombinovaná s jinými přírodními materiály, protože my nemáme rádi plasty a jakoby materiály, které se nedají smysluplně jednoduše recyklovat nebo v přírodě sami od sebe nerecyklují. Takže jsou to přírodní materiály jako kámen, dřevo, kov a ty potom sklo. A z těch vytváříme jako unikátní instalace, ať už na zeď, na strop, na podlahu, který vypráví příběh toho místa nebo toho majitele, jeho rodiny tak to je pořád bych řekl dneska 80 jo, světu. Mm -hmm. Potom máme divizi sklo do architektury, ta je relativně nová, ale nejrychleji asi rozvíjející se. A tam má takový malý subdivize, jedna jsou jakoby interi interiérové stěny a příčky, ale zase není to obyčejný prostě plochý sklo, jsou to řemeseně nebo tepelně tvarovaný skleněný panely. Teď třeba tady v Praze připravujeme pro interkontinentál, že co se z něj stává Fermon, že hotel, určitě se o něm slyšeli, nebo x dalších jako projektů. A pak to jsou fasády, čili úplně jako ty pláště těch budov, a ty můžou být buď jakoby takzvaná outer skin, neboli jakoby předfasáda, že tam je nějaká izolační fasáda a přední třeba 30 cm uděláme to naši uměleckou fasádu třeba ze skleněných došek, jako je naše ředitelství v novém boru. A teďka nově umíme už dělat i izolační fasády, které prostě místo těch třech izolačních vrstev mají dvě izolační dvojsklo a potom do toho hliníkového rámu ta třetí vrstva je umělecký sklo. Mm -hmm. jo, takže to plní potom funkci izolační i tu umělecko dekorativní. A třetí divize to jsou kolekce. Kolekce vlastně znamená sbírky takových standardních produktů, které se opakují, je to opakovaná výroba pořád ruční, ale už to je v sériích nějakých od de desítek, stovek až tisíc. E, jsou to svítidla, jsou to lampičky stolní, stojanové, jsou to nápovy, soupravy, jsou to vázy, mísy. E, a pak to jsou takové limitovaný limitované edice, e, třeba různě tematicky zaměřený. Třeba jsme měli dva, v roce 2018 sérii Monstru, kdy jsme oslovili 17 umělců po celém světě s představou nebo s, s požadavkem, aby nám ze skla vymysleli a vyrobili ve spolupráci s našimi skláři vlastně monstra, příšeru. Hmm. Vlastně co je, co je jakoby straší ze sna, jo, s čeho mají obavy. A jako ta fantazie těch umělců, Dana Líbeskinda, jo, architekta slavného, který využil takovou jako, židovskou tematiku, až po třeba japonského Nenda, který je minimalista, měl, řík, nazval to něco pod kobercem, taková jenom jako vydutá, vydutý kus skla, jako, takový minimalistický zase pohled. Kampán Campana Brothers, který měl ten avantgardní brazilský přístup, nebo třeba René Rubíček v té době ještě byl naživu, dnes bohužel už mezi námi není, a z těch 94 letech pro nás udělal Marťana z uranového skla, který je tak jeho organický přístup, je, série limitová 20 kusů, už jsme třeba skoro přes půlku z nich jako prodali a e, nabízíme to i skrz umělecké galerie. Takže i takovýhle, jakoby, takovejhle heravé, jako biznis nás svět baví. Mm -hmm. Mimochodem, vy sám spíš preferujete ty organické tvary nebo geometrické záležitosti? Spíš organický, no. Či organický tvary, já jako, jako, nemám nic proti minimalismu. Byť si myslím, že takový ten stoprocentní minimalismus je spíše nedostatek jako nějaký představivosti kultury, kultury možná až. Ale dá se to i propojit. Jo? Dá se propojit minimalistický interiér s nějakou organickou nebo prostě uměleckou dekorativní barevnou, barevným prvkem. Uhum. Uhum. Vy jste se určitě setkal v rámci svého podnikání s celou řadou zajímavých, významných, možná i extrémně bohatých lidí, šejků a podobných. Jaké to je vlastně s nima jednat a třeba se i s nima vlastně trošku dohadovat o tom, jak by to mělo vypadat ve finále? No překvapivě to je úplně normální, jako ty lidi prostě jsou pořád masá kosti a akorát třeba měli, byli, měli štěstí nebo byli ve správném místě, na, správný čas, v správném místě, anebo prostě byli fakt pracovitý a opravdu tvrdí sami na sebe a něco dokázali víc než ostatní, ale jinak to jsou pořád normální lidi. No a ty naší branži opravdu nepotkávám, jak všichni straší, že to jsou někdy jako jako snobové nebo takhle, jako, tak jsem tam jako potká člověk někdo takovýhle, ale vlastně to jsou opravdu fajn lidi, no. takže mě se s něm baví potkávat a uh, uh, je to vždycky je to něčím obohacující. Uh -huh. A dá se říct, že bohatí lidé mají vytříbenější vkus než třeba lidé, kteří tolik peněz nemají a nemohli si ten vkus tříbit? nemyslím, že se dá říct úplně doslova, vytříbenější, ale mají určitě možnost mít větší přehled už tím, že víc cestují, že třeba mají přístup k jiným nevím, časopisům, lidem, zase jo, do jiných interiů se dostanou, do jiných hotelů se dostanou, takže samozřejmě mají ten přehled větší většinou. Ale samozřejmě záruka, že, tomu, že to je dobré, dobrý vkus, taky není. Jo? Taky jsou pří, případy zejména, teďka nechci jako nějaký konkrétní národ, ale jsou tady zejména nějaký pár azijských třeba národů, který prostě si vždycky přijde, že z západní kultury si vezmou to nejhorší. Jo. A e, nakonec je to taková jako diskotéka, potom někdy ty interiéry nebo, nebo nějaká takový, takový palácový. Jo. E, jako kdyby to byly aspoň hezký paláce. Já nemám nic proti klasickému designu, jako nějakým krásným lustrům, ale pak to jsou někdy jako frašky. No, jako, takže i to jsem jako viděl samozřejmě, ale e, všeobecně, všeobecně si myslím, že lidi, co hodně cestují a jsou otevření a vnímaví, tak potom se to i projeví do jejich vkusu pozitivně. Bohužel náš čas se pomalinku začíná nachylovat. Proto bych se chtěl ještě na závěr zeptat, pane Jakimiči, jestli máte nějakou ideu, kterou byste chtěli předat našim hmm. posluchačům. Já mám pořád nějaký ideje. No. Já mám právě tolik ideí, že naštěstí mám teda v top managementu, f executive boardu, pár dobrých kolegů, který mě vždycky půlku těch idí teda včas, jo, než, než, se roztílíme <laughs> příliš mnoho. Ale takhle ideu pro lasvit, mám spoustu, vždycky jsou to ideje nějaký jakoby synergický, který propují ten svět designu, světlem sklářství, světlem technologií a, ve své finále inspirují a teď třeba v tom, v tom architektury tam mám tolik nápadů, co by se ještě dalo dělat podstatě to nikdo nedělá dneska, jo? na světě je tak jako smysluplně a koncepčně jako, jako lasvit, ale jako všeobecnou videu, no podle mě je strašně už být autentický, jo, být sám sebou a e, vždycky vědět, proč to dělám, no? jo? a vlastně i co sám chci jako osobně, jako osoba, jako mít, vědět to svoje proč. Jo, protože ten vlastně, když kdo neví, jako vlastně jednak proč to dělá, jednak jak to dělá, jednak jakoby, co chce udělat, tak vlastně to nemůže nikdy docílit, protože vlastně neví, co. Jo. Neví, jak si má nastavit cíle, jaký si má nastavit aktivity, aby to docílil. A ze všech těch, co a jak, je neužitý to proč. No? Vědět vlastně, proč dělám to, co dělám a proč ta moje firma dělá, co dělá, to je podle mě základní. Uh -huh. Je zřejmé, že loď, která má kormidlo a, a, a směr své platby dopluje do cíle snáš a efektivněji než Ločkera nemá tyto atributy. Já vám moc krát děkuju, že jste byl naším hostem, bylo to moc příjemné povídání. Já také moc děkuji, také to bylo moc příjemné. Na skvělou. Na Líbí se vám podcast offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express, který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.